Už podívejte se, jak je připravené. Dívejte, už to mají za sebou. Já teda nevím, jestli mě to poznal, protože na mě hodil jak z jara. No to si myslím, já mu to vysvětlí, kdo to byl. To mě ti řekla, kdo to byl. Paní pekárková se taky ptala. Já jim říkám, pozdravuj tě dědu, já mu to všechno vyřídím, toto multiskru. A pak jsem ptala pana mladíka, kdo to byl. Víš, to tam máš chodit tak do Anapa. Musíš dělat pochodit. Tak já jste krásný. Je vás plno. Tak večer. Dneska večer. Od 6 hodin. Dneska, letos se vám to vydařilo, že v loni to bylo, že...